Nazdar. Jak začít? Doufám, že to časem bude lepší. No, rozhodl jsem se, že si taky ke svému bordelu, co mám na svém YouTubeovém kanálu, tak připravím první video, kde budu vlastně mluvit, což je úplně jiný zážitek, než to bylo doteď, ale budíš. A říkal jsem si, že taky kouřím dýmku, tak přidám se prostě do české dýmkarské komunity. Původně jsem chtěl udělat vlastně box opening z e-trafiky. Objednával jsem si tabák na příští rok a popravdě trošku mi ujela ruka. Sezbírá se toho trošku víc, takže bude co ochutnávat. Ale přišla mi do toho nemoc a ještě v tom balíčku byly nějaké věci, co nebyly pro mě, takže jako balík byl otevřen, žádný diablo se nekoná. Nicméně napadlo mě udělat video o tom, jaký tabáky mě čekají v roce 2017. První, kterým bych začal, je zabít ten mixture. Je to perfektní vaper, který už jsem letos jednou zkoušel a pak vážně mi zachutnal. A ve Strakonicích jsem ho uviděl v trafice za docela dobrou cenu, levnější než mají na e-trafice, takže jsem si říkal, budiš, strčím ho do šuplíku, třeba na ně zapomenu a za 2-3 roky z něj bude perfektní hulení. Takže pěkně označeno, zakoupeno 9.12. šup do šuplíku a zapomenu. Pak tady máme tabák, který už jsem chtěl další dobu zkusit, ale asi jsem na něj neměl odvahu, protože všichni o něm mluví tak nějak jakoby potichu, dejte si ho nejdřív se pořádně najeste, připravte se a nepočítejte s tím, že ještě něco budete ten den dělat, protože vás to úplně zabije. Tak uvidíme, myslím si, že už jsem se prokouřil na takovou úroveň, že bych to mohl zvládnout, aniž by mi z toho něco bylo a mohlo by mi to snad i chutnat. Asi jste si domysleli. Jedná se o Nightcap. A jelikož jsem ten balíček vlastně už otevřel, tak jsem měl čas vlastně ty tabáky tak nějak projít a odstranit tady ty hnusný písmenka o tom, jak chcípnu a zabije mi to prostatu a nevím, prostě nechci se na to koukat, nelíbí se mi to. Takže jako já většinou, co jsou moje tabáky, tak to nějakým způsobem odstraňuju, protože jako, nevím, moc mi na to koukat nechce. Měl jsem známýho, který na cigaretách v tom samém fontu, v tom samém písmu si zastrkával papírek Cheto, na kterým stálo ke kafe, nejlepší ke kafe. Třeba bych to taky mohl začít dělat. Dál tady máme Sherlock Holmes od Petersonu. Virginia Burley, trošku pochucená citrusem. Proč ne? V podstatě všechno tohoto jsou tabáky, které tak nějak na Dýmkanetu nebo na internetu měly pozitivní recenze, lidi to furt zmiňují, takže tak jsem si na té e-trafice říkal, budu to nakoupat postupně, nebo jako hold nakoupím to všechno najednou, ono se to nepokazí. A aspoň jsem ušetřil na poštovní. Tady máme dál. Máme tady další vapr, kterým popravdě nic moc jako nevím. Ale je to od Sama Gavita, St. James Blake. A od Sama Gavita už jsem pár tabáků měl. Všechny mi chutnaly, akorát jediný problém s nimi je, že vždycky jsou docela vlhký. Tak tady to otevřeme, necháme trošku poschnout a snad to bude lahoda.
tady máme dalšího downhilla, na kterýho mě navedl Milan Dzurinda, nebo Durisek, protože non-stop omílí, jak je ten tabák úžasný. Popravdě mě by asi nenapadlo si ho kupovat. Ale na internetu to taky furt zmiňují, tváří se, že je to dobrý, tak a věřím tomu, že mě to nesklame. Kam jsem dal to dusátko? Člověk tady moc mluví, mezi tím moc dýmka chcípne. A tady mám další Virginie Burley University Flake, což v podstatě taky na internetu každý druhý si to dává do nějaký top 3 tabáků, tak je to něco, co jsem prostě musel zkusit. Uvidíme. Snad jestli mě to dělání videí bude bavit víc, tak se tady začnou objevovat recenze. Proč ne? Dále tady máme další Peterson Irish Oak, což je tabák, který je v podstatě skoro první krabička, co jsem si kdy koupil. Nevím, prostě se mi líbil ten nápis, to složení. Strašně mi to chutnalo. V té době už jsem jakoby něco toho vyhulil, tak jsem si říkal, že to zkusím znovu schválně, jestli ty chuťové buňky se změnily nebo ne. Uvidíme. Co si to pamatuju, tak to byla docela lahoda. Ale docela silná, jakože najednou bych to celý asi nestal. Musel jsem si k tomu dávat pauze. Pak tady máme za dveřma něco šustilo. Pak tady máme další Peterson. A tentokrát už aromatic. Jedná se o Irish whisky, což podle popisu by snad ani nemělo být tak šíleně nějak přehulený tou chutí. Vzhledem tomu, že whisky mám docela rád, konkrétní irskou mám hodně rád, tak jsem zvědavý, jak se to bude párovat. Uvidíme. A pokud budeme pokračovat, tak máme tady poslední aromatic, což je Sam Gamit Black Cherry. Předtím jsem zkoušel od Sama Gavita Celtic Talisman a ten mi docela chutnal, akorát se mi zdalo, že ta chuť té aromy, kterou by to mělo mít, jsem v tom tabáku jako moc necítil. Nějaký náznak tam byl, ale moc ne. Tohleto by mělo mít to aroma ještě silnější, tak jsem zvědavý. Jako předtím, když jsem začal kouřit dýmku, tak jsem kouřil vodní dýmku a tam v podstatě to aroma je jediný, co člověk cítí a u těch dýmkových tabáků mě trošku mrzelo, že ono to voní jako nádherně, ale no. Jestli to cítí ten tabák, což jako nevadí, ale říkal jsem si, že když to má mít takový příchuť cherry, tak by to snad se mohlo promítnout ty chutě, kterou to jsem já, tak tohle to snad jo. Tyklíčku to mám z toho důvodu, že překvapivě tenhle tabák měl vlhkost docela dobrou. Jak jsem říkal, jsem zvyklý u Sama Gavita na to, že otevřu krabičku a nechám měsíc být, protože je to vlhký a bez sušení to prostě nejde. Močkuje to, nechutná to, ble. Ale tohle to jsem otevřel a zdá se, že je to docela v pohodě, tak jako, nevím, náhoda. Uvidíme. Mezi svátkama mám v plánu to okoštovat. No, mezi svátkama, teď na Silvestra, až se znovu vrátím domů, tak mám v plánu to okoštovat mezi dalšíma lidmi, uvidíme, co na to řeknu. Pak tady máme poslední, co jsem si pořídil, a to je vlastně jediný tabák, který jsem si chtěl pořídit. Já jsem šel na e-trafiku, abych si koupil tohle a koupil jsem toho trošku víc. Jedná se o H Old Dark Fired.
což je tabák, který mě docela zaujal, protože je to burley, který se tuší nad ohněm, tak jsem si říkal, že by to mohlo být něco podobného jako Latakia. Nevím, musím zkusit. Co jsem k tomu zatím čichal, ty flejky jsou docela vlhký, chce to trošku nechat vyschnout. Každopádně v tomhletom žádnou uzeninu jako byla taky necítí. Uvidíme, jak to bude chutnat. Kupal jsem to taky kvůli tomu, že to chci použít do dýmky, do který jsem doteď používal Virginky. Každopádně má strašně úzký zdí kotle, takže se strašně přehřejvá. Tak si dělám naději, že tohle by mohlo být lepší, že to bude chutnat víc. Pak tady máme ještě, jsem si k tomu přiobjednal takhle Missouri Corn Cob z toho důvodu, že jsem si pořídil jednu ochutnávku. To Ennerdale Mixture. Strašně mě zajímaly, jak se mi říká, mejdláky. Jo. To mě zajímaly mejdláky a chtěl jsem to zkusit, ale měl jsem trošku strach z toho, že jednak, jestli mi to nebude chutnat, jestli vykouřím celou krabičku, za druhý, jestli mi to nebude chutnat, abych si s tím nezaprasil některou z Priarových dýmek, tož kukuřička. Musím říct, dobře jsem udělal, protože jako ty mejdláky fakt nejsou můj šálek kafe. Jako jo, musí se těm mejdlákům nechat, že tohle to opravdu chutná tak, jak to voní, ale že bych si chtěl mít hubu mejdlem, to mně přijde trošku jako za trest od maminky, když bych nadával, nebo něco podobného. Ještě musím přidat, že jsem zkoušel ten mejdlák, den potom na mě přišel kašel, teplota, ještě furt se z toho vyhrabávám, ale už je to docela dobrý. Neříkám, že to má nějakou spojitost, ale je to prostě divné. A vzhledem tomu, že já nevím, jestli je to tím, že je nový rok, nebo že jsem si toho tolik objednal, ale od e-trafiky byli tak hodní, že mi ještě navíc poslali takovouhle parádu. Oni jsme měli v práci vyložený nějaký hasičky, tak letos tam budou dýmečky. Každopádně ladný tvary, křivky, jedno jako druhý. No, to je asi všechno, co jsem chtěl v tomhle videu říct. Trošku asi zkonvolovaný, ale snad to bude časem lepší. Těšte se na to, že jak ty taváky budu postupně odkuřovat, což může být tak další celý rok, tak budu sem dávat nějaký své názory na to z recenze a no. Díky, že jste se podívali a čau.